Ahoj, zdravím vás z Pekingu. Dnešní video musím zahájit tak trošku na pohodu, protože mám za sebou 9,5 hodiny letu a tohle je moje vlastně první jídlo. Jo, jasně, měli jsme jídlo v letadle, ale já jsem se tam rozhodl držet dietu a tak jsem si všechno jídlo vysypal do klína. No, co bych té Číně řekl? Je to, jako byste upadli do komatu a probudili se až za 10 let. A tím nemyslím jenom vozový park. Takže na co se v dnešním videu můžete těšit? No tak napřed se podíváme na autosalon do Pekingu, což je úplně nejvíc. Úplně se bojím, co mě tam čeká, protože ty auta, co vidím na ulici, to je prostě fantastický. Já už se vůbec nedivím, že tady nepotřebují evropská ani jiná auta. No a potom se blesku rychle přesuneme. A to rychlovlakem do Wuhu, protože tam je továrna automobilky Chery, která mě sem do Číny pozvala. Máte se na co těšit. Třeba tohle je pro mě dosud málo známá značka Avatar. Neskutečný luxus, perfektní zpracování, otvírání dveří jenom dotykem, to samé vylézání ven. Sakra, pustí mě to vůbec ven? Halo, jo, už mě to pustí ven. Snažil jsem se zeptat, jak se to auto jmenuje, protože má na sobě ty čínské kliky, háky. To se mi nepodařilo, oni mi tady moc nerozumí, já se jim nedivím, ale vím, že je to elektromobil. Jak velkou baterii má, to se budu muset podívat až doma. Palubní deska naprosto skvěle zpracovaná, žádná zpětná zrcátka, všechno kamery, no je to parádní. Jedno auto tady ale poznávám, protože na TikToku na mě vyskakují videa z GAC M8. Je to společný podnik Toyoty a čínské automobilky a auto je mi sympatické, protože má pohonné ústrojí Toyota Hybrid 4. generace. A musím říct, tohle je jeden z mých favoritů na moje příští auto, protože já kvůli práci potřebuju MPVčko. Bohužel i GAC M8 je zaměřen především na luxus. Proč bohužel? To je taková necnost všech asijských MPVček a tím nemyslím jenom čínských, ale i japonských. Vzpomeňte třeba na Lexus LM, který se tomuhle autu až nápadně podobá. Máte tady sice luxusní křesla, jak v BizJetu, tedy v soukromém tryskáči, ale je to na úkor zadních míst, no a kufr tady není téměř žádný. Je to tady strašně obrovský, vůbec nevím, kam dřív skočit. Jsou tady auta, která jsem v životě neviděl. Co neviděl? Já o nich v životě ani neslyšel. Jsou tady nejvýznamnější motorističní novináři celé planety, proto jsem tady nesměl chybět. Akorát je mi líto, že řada zástupců značek mluví jenom čínsky, takže se o některých automobilech dozvím opravdu až doma. Toto je nový Freelander. Je to nezávislá značka Chery a Land Roveru. Tohle je náš první model, teprve koncept. A pro tento rok vydáme reálné auto a pokusíme se o to, aby vyšlo mezinárodně. Tohle je plnohodnotné SUV, je velmi velké, dlouhé více než 5 metrů a rozvor kol více než 3 metry. Máme několik druhů pohonných jednotek, elektrické a plug-in hybridy. Pro mezinárodní trh vydáme plug-in hybrid jako první. A takhle nejspíš bude vypadat automobil Huawei pro Evropu. Mobilní telefony Huawei nemají Google, Huawei automobil nebude mít sedačky, okna ani volant. Podej pac, podej pac, podej pac. Teď se tady u toho krásného SUVčka se mnou snažili natočit rozhovor. Já jsem jim něco řekl, ale já vlastně nevím ani, jak se to auto jmenuje, na co jezdí, kolik stojí, nevím vůbec nic. Takže to, co jsem jim řekl, to jim musí stačit a myslím, že o tom budou přemýšlet ještě tak měsíc. A tohle je luxus v čínském podání Maestro. Říká někdo Rolls-Royce nebo Mercedes?
Co to je? A tady je jeden z obříků značky M-Hero, která se dá koupit i u nás. A já vám můžu slíbit, že ho brzy budu testovat a určitě ho i ušpiním. A dokonce se přišel podívat i ředitel té značky. Zatímco Číňané vymýšlejí takové létající blbosti, my v Evropě už máme plastová víčka přidělaná k PET lahvím. Jsou tady hodně pozadu. A tady je možná nedaleká budoucnost robotaxi neboli auto poháněné umělou inteligencí. Ale to přeci nechceme. U značky Chery je největší nával, je tady představeno hned několik vozů, různých značek a podznaček, ale největším lákadlem je Tigo V. Pod koncern Chery spadají značky jako Exit, Luxit, Jetour, Omoda, Jayco, iCar, Kerry, Lepas, Freelander, Exlantis, Kai, Really a tak dále. Značku Omoda doufám nemusím představovat, moji sledující je dobře znají. Však se v Česku s kódem Švihák testuje prodalo už několik aut. A tady je nová 7 a ta na mě teprve čeká, takže tu si taky brzy vyzkoušíme. Každopádně, jestli se chystáte navštívit autosalon v Pekingu, tak vám doporučuji 2-3 dny. Já jsem tady celý den a stihl jsem projít teprve 3 haly. A bohužel už se bude za chvilku zavírat, tak budu muset jít pryč. Tak holt příště. Kamarád z Prahy se mě zrovna ptá: Petře, jezdím teď zhruba 2500 km měsíčně, kdybych hypoteticky chtěl, co bys doporučil? No Honzíku, ty nechceš auto, kterému se sami zavírají dveře nebo samo jezdí? Ty nechceš auto, kde je head-up display přes celé čelní sklo jako v kině? Ty nechceš pojízdný tablet na kolech? Tak tady by sis nevybral. Když už jsme si dneska ukázali tolik techniky, tak vám ukážu ještě něco. Na hotelu mám napuštěnou vanu a aby na mě nikdo nekoukal oknem, kde jsem si zapomněl zatáhnout závěsy, tak udělám jednoduše cak, cak a je to. Tak pro dnešek už dobrou noc, zítra ráno v 5 hodin stávačka a přesun rychlovlakem do Wuhu. Jeď na 120, jeď na 120. Cive, on letí 350. Takovou rychlostí zvládne rychlovlak cestu z Pekingu do Wuhu, který je vzdálen 1128 km za 4,5 hodiny. Aspoň si pořádně prohlídnu Čínu. To je servis. Ale ne. Už teď se mi ve Wuhu líbí. Zdravím z dalšího hotelu, tentokrát v čínském městečku Wuhu. Má sice 3,5 milionu obyvatel, ale proti zbytku Číny je to prostě maloměsto. Je to průmyslové srdce regionu, sídlí tu i gigant Chery, kam se spolu podíváme. A rozkládá se přímo na pravém břehu řeky Jangtse-Kiang. Já tady potkal šéfredaktora magazínu Automakers a teď už i kamaráda Ericha Handla. Erichu, já jsem tady v Číně úplně poprvé, takže pro mě je to všechno úplně nové. Ale ty jsi tady byl před 25 lety a tak máš s čím porovnávat. Vyprávěj. Já jsem cestoval po Číně v roce 2001, když čínský automobilový průmysl vyráběl zhruba 2 miliony aut, což je 15 na dnešní produkce, a bylo to vidět tedy na čínských dálnicích, kde byl náš autobus, byly tam asi 2 značky čínských státních výrobců, pár japonských aut a místo patníků pneumatiky, takže ta doba se dneska změnila a po Číně jezdí stovky čínských značek, jejichž jména ani v Evropě vlastně nejsou známa, a ty doplňuje několik značek japonských a německých.
Byl jsi i na autosalonu v Pekingu. Co říkáš vlastně moderním čínským autům? Pro mě byl autosalon Peking už vlastně, když jsem vylez z haly letiště. Tak moderní čínská auta jsou převážně elektrifikovaná vozidla s pohony jak hybridními, tak čistě elektrickými. Zpravidla jsou to velká SUV, která už od příjezdu na letiště jsme mohli sledovat v čínských ulicích, a je to všechno důsledek čínské státní politiky vyhlášené v roce 2009 státní radou, která vydala pokyn k elektrifikaci čínského vozového parku. Ona samozřejmě sází na to, že v Číně lze čerpat velmi levnou elektřinu a je to velmi výhodné i pro místní obyvatele. Takže i na tom pekingském autoshow jako takovém jsme mohli především vidět přehlídku elektromobilů všech možných značek a technologií, o kterých si zatím můžeme v Evropě nechat jenom zdát. Ještě než se podíváme do továrny, tak tady máme slavnostní oběd přímo z vedení. Sakra, tohle je zase problém, ale naštěstí tady kolega Pavel z Automány má úplně stejný problém. No páni, teď jsem se dozvěděl, že kvůli nám udělají crash test. Normálně rozbíjí 2 SUVčka. Někdo přijde, zmáčkne tohle tlačítko a... Teď jsme na lodi na řece Yangtze Kiang a už zase jíme. Tady se vlastně pořád jí. A ta hudba dole, ta mě fakt dojala. Je to tu krásný, bude mi to strašně moc chybět. A je to tady. AI Moga ukazuje, že by policisty v ulicích mohli nahradit roboti. No, trochu mi to připomíná film Robocop, ale alespoň by byli ke všem stejně spravedliví. A začal bych městskou policií v Praze. A dokonce i domácí mazlíčky pejsky by mohly nahradit roboti, což se mi ale nelíbí. Ale jedno plus by to mělo. Alespoň by z pražských ulic zmizela hovínka. Tu továrna, tu roboti, tu pracují, tu kakají, tu svařují, tu laserují, tu lepí, tu vozí, tu nehotové auto, tu skoro hotové auto, tu hotové auto. Teď nás konečně čekají testovací jízdy, ale nás tady zaujala právě tahle dodávka. Je to nová značka Deliven. Dodávka jezdí na elektřinu, maximální kapacita baterie 80 kWh a dojezd až 400 km. Co se mi ale na té dodávce líbí nejvíc, to je interiér. Najdete tady veškeré zástrčky, spousty odkládacích prostor a třeba klimatizace se ovládá tlačítky. A tohle je nové Chery Q, čisté elektro, které vypadá jak jinak než z budoucnosti. Ale design není jediný, čím zaujme. Uvnitř nabízí víc místa než leckteré SUV, tak jdeme na to. Designéři vsadili na minimalismus a tyhle oválné LED oči, ale ten hlavní trik je uvnitř. Díky obřímu rozvoru 2,7 metru je v kabině neuvěřitelně moc místa na nohy. Kokpit je doslova digitální nebe. Dominuje tu obří 15-palcový tablet, žádné sekání, běží to na Snapdragonu, takže všechno běží rychle. Materiály jsou měkké, ekologické a pod zadními sedačkami najdete i chytrou schránku na drobnosti. A pozor, má to i přední kufr neboli frunk. Ideální na nabíjecí kabely, které vám tak nepřekáží v hlavním kufru. A co jízda? Elektromotor má 122 koní, takže odpych z křižovatek je svižný. Baterie vás odveze přes 300 km daleko v reálném provozu. A co nabíjení?
Na 80% to stihnete za 30 minut, takže na cesty, na nákupy a do práce úplně v pohodě. Chery Q 2026 je důkazem, že městské auto dokáže být sexy i chytré zároveň. A takovou třešničkou na dortu je ještě tento prototyp pick-upu Chery Himla. Měl by dorazit koncem letošního roku. Stop, stop, down, down. A ještě jedno auto vám ukážu, protože se tak trošku vymyká všemu. To je nejnovější Chery Tiggo V, první transformovatelné auto na světě. Během chvíle z něj sundáte nástavbu a změníte rodinné SUV na stylový pick-up. Je to v podstatě 7místní obývák na kolech, který po sklopení sedaček proměníte v letiště na spaní. Druhá řada sedadel lze posunout o rekordních 38 cm. Je to švýcarský nůž na kolech, který se přizpůsobí vám, ne vy jemu. Díky špičkovému hybridu se spotřebou 6 litrů benzínu ujede přes 1000 km a když skončí asfalt díky 220 mm vysokému podvozku a 70 mm brodivosti prostě jede dál. O dovozu do Česka a na Slovensko se právě teď jedná, tak dejte vědět svým dealerům, že ho chcete. Cesta domů se ještě trochu protáhne, nemohli jsme odolat a zastavili jsme na pár hodin v Šanghaji, i když je tady fakt šílený liják. I přes ten déšť je to město neuvěřitelné a když už jsem tady, tak si dám kafe. Mimochodem, věděli jste, že v Šanghaji je přes 8000 kaváren? Je to nejvíc kofeinové město na světě a je to světový unikát. Nemohli jsme vynechat ani Shanghai Tower, třetí největší budovu na světě. Je sice schovaná v mracích, ale i tak ten výhled stojí za to. Už jen cesta nahoru výtahem připomínala start raketoplánu. Šanghaj sice v překladu znamená nad mořem, ale v tomhle dešti mám pocit, že jsem přímo v něm. A taková třešnička na dortu. Na letiště nás veze nejrychlejší komerční vlak planety Maglev, který to vytáhne až na 430 km za hodinu. Kvůli válce na Ukrajině jsme to ze Šanghaje do finských Helsinek brali pořádnou oklikou. Když se kola Airbusu A350 roztočila o přistávací dráhu, měli jsme za sebou úmorných 14 hodin letu. Teď už jen odletět do Prahy. Děkuji všem, kteří jste moji cestu sledovali a příště si nějaké to SUV Chery vyzkoušíme na českých silnicích. A já se konečně podívám, co jsem dostal za dáreček. Ale ne.